tady na tento tábor, který se jmenuje Léto s Akádou, jsem přijel z důvodu seznámení s personálem, s žákama a kvůli tomu, abych si tady na to ještě trošku zvykl. A abyste to zvládli, tak já vám pomůžu, ano. Lyže fungují na princip, že máš na pravou a levou nohu, jo? Někdo bude vepředu. Tady na tomto táboře seznamovacím děláme různé aktivity, společenské, týmové. Například týmové aktivity spočívají v tom, že vlastně šestičlenná skupina dělá různé úkoly, jakožto například stavení lodi, který pomáhá k týmové spolupráci, anebo malování triček, který přispívá k kreativitě a přemýšlení. Budu teďka tady studovat druhým rokem, půjdu teďka v září do druháku, no a tábor má zaměření námořnické. Za prvé je tady skvělý personál, za druhý je tady super kolektiv, takže se všichni tady známe a je to fajn. A já rád poznávám nový lidi, takže jsem rád, že tady můžu studovat a jsem rád, že jsem se na tuhle školu dostal. Takže teď jsem se vrátil ze stezky a líbilo se mi to, bylo to takový zajímavý, i v celku strašidelný, ale jak se říká, každý si tím musíme projít. Jsem se trochu bála, ale hlavní je, že budu mít o čem psát do deníčku. Co se mi z toho programu nejvíc líbí, tak asi jak se tady prostě nikdo nenudí, jak je tu prostě zábava a jak k nám vychovatelé mají takový čas i přes prázdniny, přestože už skoro nejsou. Idealicky, je. A prostě dávají tu šanci těm dalším prvákům, že to tady bude dobrý. To se mi to asi tak nějak líbí. Nejlepší byla ta honba za pokladem a ta stezka odvahy. Tyto aktivity mě mohly přesvědčit o tom, jak tady ta škola nekašle na žáky, jak tady naopak na žáky myslí, ať už na ty, který tady mají klidně 3 roky, nebo na ty, který sem teprve nastupují.